Čus lidi, vítám vás Patrik 57 u dalšího videa a dneska tady je unboxing. Ano, je tu další unboxing po x tisíce letí, i když to nedává smysl letí. Přesně, ne, nic nedává smysl, ale podle názvu jste mohli poznat, je to tady. Je to tady lidi, grafika vyřešena. Reklamace vyřešena, všechno je vyřešeno, no skoro všechno, ale tohle s grafikou konečně je vyřešeno. Konečně jsme se na to dočkali, nebo aspoň já, 4 měsíce reklamace, potom vrácení peněz. Tohle to peklo, protrpět jenom, aby nám konečně vrátili peníze, ale stálo to snad za to, protože moje nová grafika už není 360, ale je to NVIDIA RTX 370. Yes, sir. Na to jsem se nemohl dočkat. Měl jsem asi sundat spíš ty samolepky, nebo ty nálepky od zase Alzy, protože jenom přece teď to, ten feeling úplně nemá, když tam vidíte tu krabici s těma samolepkama. Jsem to zdrbal. No nic, tak to odloupnu. Protože by měly jít přece dobře. Já jsem se na to ptal jednoho Alzáka mýho. Kamaráda. Alzáka snad to sleduje. Protože bude určitě snad to tušit. Kdo je ten Alzák? Samozřejmě on, ale hodím to třeba tady na bok. Já to nebudu odlepovat úplně. Protože samozřejmě, kdyby náhodou nějaký ten problém byl, ty samolepky se budou hodit. Sakra. Tak jo, jde to dobře, já to hodím na tu druhou stranu. Iz. Tak, hezky. Takže, je to úplně stejná edice Gaming Z, prostě úplně stejné. Je to úplně shodné, rozdíl v tom není vůbec žádný, ne, nikdy a nebude. No, zatím ne. Prostě není v tom vůbec nic jiného, než jenom to, že prostě číslo se změnilo z 360 na 370, jakože zkrátka 3070. A ten výkon bude rozdílný samozřejmě. Tak jo, jdeme rozbalovat, jenom ještě nastavit tu kameru, abyste něco taky viděli. Tak jo, už jsem to trošku nastavil, takže jdeme to pomaličku rozbalovat. Rozbalovati. Ale opatrně, ať neroztrhnu nic, protože předtím se mi povedlo, roztrhnout se mi zdá tady toto, takže teď to udělat tak, ať se to mi nepovede roztrhnout. Jak tam nemůžu dostat? No! Moje graphics. Chci k ní. Puste mě rovnitř. Já tam chci se dostat, ale bez toho, aby to snad se roztrhlo, to nejde. Už to bude na svobodě. Yes. Tak. Mám to. Tak jo. Hezky rozbalíme. Počka, takhle nic neuvidíte. Takže op. A ten feeling pokažený. Úplně jsem to... Já jsem to úplně pokazil, ten feeling. Ten první pocit z toho. Moment. Ono to není taky, já jsem úplně zapomněl, že to není taková ta krabice, kterou otevřete a úplně. Ne, to je taková ta typ krabice, ta lacinější třída, která se prostě vysouvá. Tak druhá fáze, druhé rozbalování, nebo jak to říct, prostě znova. Tak ještě ne. To je vše. Já už úplně zapomínám, co v té krabici bylo, v té původní. Takže máme tady nějakou obálku od MSI, samozřejmě, protože my PC je MSI, takže grafika znova MSI. Manuál, jo, co dělá, co ne, známe. Zase ta knížečka, ten komiks, zase, jak nastavit, přetaktovat a tak, grafiku a bla, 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 bla. Zase si pročtu dobrý komiks úplně, co je DisplayPort typ C, počkej, proč je tady typ C, ty vogo, teď typ Cčko je, u jakých grafik máme Cčko, se mi zdá, že jenom u těch serverových, jestli se nepletu. A pak join program MSI, který jsem se už joinul, takže to mě už nemusí upozorňovat. A to je vše z téhle obálky, ale teď už doopravdy. Jdeme na to.
nic nevidíte. Nic nevidíte v podstatě, protože se to totálně leskne, ale je tam. Je tam ta grafika. Já mám zase grafiku, není možný. Tady máme teda tu podporu pevnou. Proč mi přijde, že je těžší než u té 360, že by využil nějaký lepší železo? Přijde mi, že to je těžší. A nebo prostě jsem to tak dlouho neměl v ruce, že nevím. Tak to je druhá věc a teď odendáme bezpečnostní blbosti na to, aby ta grafika se v tom nehoupala prostě. Tak, druhá. Moje grafika. Jaká slast to držet zase v ruce. Zatím ještě pořád nic nevidíte, protože se to totálně leskne, ale nebojte se, rozbalíme. Tak. Yes. Tak je to tu. A lezeme. Ta voní novotou. To je prostě ta vůně té výroby, prostě toho plastu. A každý úplně, no pěkný parfém, úplně voní to a já vůně plastu. No jo. Bože. Kdo by to řekl? Prostě vůně plastu. Ale myci. Je to tady. Wow. Jak je čistěnka úplně novotou voní. No jo, úplně načerpaný sílou. Taky mě to načerpalo teď sílou RTX 370. Jo. Půjně mělo být tejíčko, ale můj zdroj by to nedal. Bohužel, můj zdroj ještě není tak silný, aby dal výkon vyšší řady jak 370. Mám 750W, kdybyste se ptali. A říkáte si někteří, jo, ale to on zvládne. Ale kdyby se náhodou stalo, že to fakt si chce sežrat trošku více, než by chtělo, no tak bohužel, no, to by mi kleklo. A to já nechci. A navíc 370, hele, je to pořád o 2 stupně rozdíl. 360 versus 370, hej, pořád lepší než nic. Je to jinak ta gaming edice, není to Ventuska ani Supremka. Ventuska je už hodně low budget a Supreme je zase extrémní výkon za extrémní cenu. A gaming je prostě ta střední třída. Je to ale něco prostě, když si kouknete na to, ty vogo. Schválně, wait a minute. Úplně můj první PC, vzpomínáte si na můj první PC, Lynx pro gamer. Moje grafika v něm. Jo? Jo? Jo, jo, pro porovnání. Chápete? Jo? Co to je? Prostě, já už chápu, proč každý to říká, prostě ty velikosti grafik, to je šílený. To je... Prostě to nejde. To je úplně, ale úplně šílený. To je zničná, takže nevadí, když něco to se s ní stane, kdyby mi spadla na stůl, nebo nějak se jí dotýkám nevhodně, ale se dotýkám tak, abych se nedotýkal tady to. Ale prostě, lidi, toto není možné. To prostě... Bože, to je tlustý oproti tomu. Já vím, není to žádná 490, která je ještě snad jenom tolik tlustší, ale i tak prostě mezi těma GTX-kama, ježiš, to je tak o 30% tlustší. Tak o 30% z té původní grafiky. Ty vogo. Ten chladič, to je taky masivní, prostě ten chladič je právě, proč je to tak tlustý, je ten chladič hlavně, že? Čeho to teď vytváří? Tady jde vidět, že to je nějaký hliník, prostě v tom nevím, jak to vidíte, ale jde to poznat, že to je asi nějaký typ hliníku. Ale tady to vypadá jak nějaký typ železa, prostě klasického železa. Tak to mě zajímá, jak teda poběží 370, ale ta velikost úplně zapomínám, jak to fakt velký bylo, to je šílené, jak to teď vidím. Bože, taková grafika, jako to, jako když si uvědomím, že ještě asi tak před rokem jsem si říkal, nebo před dvěma rokama, jsem si říkal prostě, že tohle fakt nikdy držet v ruce nebudu a nakonec to fakt držím a těžkám to, to má tak, nevím, bych řekl,
kilo a půl? To má tak 500 gramů. Jak kdybyste vzali další dvě tyto? No, parametry, aby to nebylo jenom takový unboxing bez parametrů. Sběrnice. Jo? 256-bitová. Počet CUDA jader máme 5888. Takt, jestli se nepletu, je 1500 základ a v boostu máme 1845, pokud se nepletu. Místo 12 hezkých gigaram jsme přešli na 8, nechápu prečo. Proč to dělá Nvidia, to nikdo netuší, ale prostě Nvidia u těch novějších modelů, kromě naopak 390 a 390 Ti, tak prostě dává buď 8 nebo maximálně 12 a u těch 390 a 390 Ti dala 24, což je zase masiv úplný. Ale tady dali 8, nechápu, fakt já to nechápu, 8 mi přijde, jako jo, je to dostačující, je to více než 6 giga u téhle původní, co jsem měl úplně v prvním PC, ale jako i tak, nová generace a vy tam máte 8 giga videorámky. A to je grafika z roku 2020, 2021, jo? Nebo 2019? A tohle je grafika z roku 2014? Asi 2014, jo? 6 giga. 8. Jo? Nechápu. Nechápem. Máme teda 3 DisplayPorty, 1.4 a jeden HDMI 2.0, 2.1. Teď nevím, teď si nespomínám. Je to úplně nádherná ale grafika jako. Zase po stránce designové nádherná jako. Ale je to šílená kráva prostě, jak se říká. Je to veliký. Pak se koukneme v nějakých let's playích. Nebude, žádný benchmarky tady nebudu dělat, protože já nechci to dělat prostě. Biliardu benchmarků už máte, i když já bych vám tady mohl ukázat pěkné, přesné, protože ostatní jsou takový, jakože to ukážou, ale nevíte jistě, že tam ta grafika ta správná je. U mě byste věděli, že tam je ta správná a budete vidět je všechno úplně na detail přesně. Ale to vám třeba, když budu streamovat nebo tak, tak se můžete zeptat, anebo já vám to rovnou při streamu ukážu, jaký výkon mi jde z téhleté grafiky. Tak jo. A nebo si to prostě řeknu v nějakém dalším videu nebo na nějakém streamu. Vám to prostě někdy sdělím, ale benchmarky dělat nebudu. Takže jde se pokračovat. Black Mesa, Fortnite, Bloodhunt, Aliens Fireteam, a další série, co vás ještě čekají, jako Half-Life Alyx. A ještě se počkáte na další nové a super série. Her mám dost teď víc. A téhleté grafice dostanu ještě jednu hru. Tak jo, já tady už nemám slov, protože to prostě jsem za to rád, že to mám zpátky. Ale už se teda s váma budu loučit. Snad se vám tohleto video líbilo, pokud ano, hoďte tam co nejvíce lajků, po případě odběr, pokud se vám líbí sama tvorba na mém YouTube kanále a všichni má videa, hoďte tam ten odběr tedy. Vedle toho klikněte na zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. Sdílejte, komentujte, co se vám líbilo, co ne, a to v příštím videu můžu změnit. A to vše, čus lidi a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čau.